Proč by vás měl zajímat osobní branding v okamžiku, kdy už máte svoji dobrou stálou práci v nějaké společnosti? Pojďme se na to podívat postupně. V okamžiku, kdy ještě nevedete lidi a pracujete na pozici experta, tak díky své dobré komunikaci se můžete profilovat jako uznávaný odborník, uznávaný expert. Co to znamená pro vás? Znamená to, že můžete si říct o takovou odměnu, jak si představujete za svoji práci. Také si můžete říct o lepší podmínky, co se týče vaší pracovní doby. Třeba budete chtít pracovat více z domova, nebo budete chtít dovolenou v nějakém termínu, který se hodí vám a vaší rodině. Tak díky tomu, že jste uznávaný, že jste důvěryhodný, tak samozřejmě ve vaší firmě má vaše slovo větší váhu. V okamžiku, kdy začnete vést lidi, tak je osobní branding ještě důležitější. Proč? Protože v tom okamžiku, když jste uznávaným manažerem, tak můžete přitáhnout do svého týmu lepší lidi. Ty lidi, kteří jsou plní energie, kteří jsou plní nápadu a kteří chtějí pro vás pracovat. No a samozřejmě, když pracujete ve vedení vaší společnosti, tam je osobní branding naprosto podmínkou. Protože z té pozice vy nereflektujete jenom svoji osobní komunikaci, ale komunikaci celé firmy. Díky dobré osobné komunikaci se tedy můžete stát inspirujícím lídrem nejenom ve vaší firmě, ale i pro celou společnost. A díky tomu můžete prožívat větší smysl, který vám pomáhá jak v práci, tak v osobním životě. To je hodnota osobního brandingu, když pracujete ve firmě a když chcete růst v kariéře. Držím palce a užijte si konferenci.